Ahoj, lidé dobří. Byla jsem požádána o dort do bož. Tak jsem si ho nastudovala a to, co já budu dělat, tak bude něco podobného, protože přesně ten originál recept já tady v mých podmínkách udělat nemůžu. Hlavně ty piškoty. Na to musí být několik plátů, zvlášť pečených. To se nedělá na vejšku a potom rozkrajovaný, to se ty pláty pečou každý zvlášť, no každý zvlášť. Na plechu každý zvlášť, ale do trouby, když je trouba dostatečně velká, tak se tam dají třeba 3 nebo 4 ty plechy najednou. Já bohužel mám tu troubu rozbitou, mám jenom poloviční malinkatou troubičku, takže já v mých podmínkách ty pláty neupeču. To je povídání ho místo dělání ho. Takže jsem to vyřešila tak, že jsem si koupila ty pláty už hotové. No, nejsou tak tenké, jak by měly být podle originálu. Takže proto říkám, že to bude napodobenina. Ale postup se budu snažit zachovat, protože ty pláty se mají promazat a vrstvit na sebe. Tak tady si jdu připravit krém. Mám tady rozměklý máslo. Dala jsem si 1,5 toho másla, to znamená 250 a 125, čili 375 gramů másla. A teď si ho vyšlehám pěkně do pěny. Ty další přísady budu dávat od oka, protože sladkost si řídí každý podle svého, někdo víc, někdo míň a tak podobně. Takže teď si přidám moučkový cukr, budu ho přidávat postupně, takže teď si dám kolik? 1, 2, 3 lžíce. Přidám si něco granulované kávy, instantní, ale to nemusí být, to dělám kvůli sobě, protože já tu kávovou příchuť tam mám ráda. Teď si přidám kakao. No moc vy. 1,5 zatím. 1,5 lžíce. A kápnu si trochu rumového aroma. No, tak já bych řekla, že na barvu to úplně stačí. Tak ještě přidám trochu cukru. Ještě přidám trochu cukru. Thank you.
A náš základní máslový krém je hotov. Nic tam nebudu přidávat. Ani tvaroh, ani puding, protože chci čistě jenom takhle máslový ten krém. První plát je na talíři a talíř na kolotoči. Jdeme promazávat. Tady jsem si někde cukrářské karty koupila. Takovýhle cukrářské karty. Tak jsem zvědavá, jak mi to s tím půjde. Tady bude prostředek asi plnější, protože je to prohnutý podle toho talíře. Já nevím, já to nejdřív zkusím tady tou mojí stěrkou oblíbenou. Tak takhle opatrně pěkně promazat celou plochu. První plát je namazaný, dáme druhý. Usadila jsem druhý plát. Jdeme mazat. Další plát je namazaný. Dáme třetí. Máme třetí plát. A teď namažeme ten třetí. Ale nejhorší to bude s tím čtvrtým. To jsem teda na to zvědavá, jestli to dokážu udělat. No jo, no. Je to v podstatě výzva. Tady tohleto přání. To je v podstatě výzva. Nejsem odborník cukrář. Jsem jenom venkovská babka. A přijala jsem takovouhle věc. Tak teď se musíš, holka, snažit. No. Keci, mažeme. Jdeme roztírat. Tenhle kolotoč jsem dostala od skoro snachy. Marto, to je úžasná věc, to jsi mi něco dala. Za to ti moc děkuju, protože to se ti teda fakt povedlo. Tak, ještě vyškrábneme poslední zbytečky. Poslední vrstva je na dortu. Poslední vrstva, protože ten čtvrtý plát, ten musíme potáhnout karamelem a přijde potom úplně na vrch. Tady mám ten poslední plát a ten teďko musím nakrájet na dílky. Nakrájeno,
ty dílky si přemístím zpátky do té formy, kde to bylo. Tak, nakrájené dílky mám zpátky ve formě a jdu vyrábět smetanový karamel jako polevu. Tak, dot byl v lednici. Teď si vyskládám navrch ty dílky. Tak, dílky jsou na dortu, jdeme zpátky do lednice a jdeme dělat ten karamel. Tak, lidé dobří, jdem na to. Karamel je na dortu. Jdeme do lednice. Trochu jsem prořízla ty dílky, ono se to stejně spojilo. Ale náznak toho proříznutí tam je, tak uvidíme, jak to bude krájet. Jo. Tak, lidé dobří, jdeme krájet. A já z toho mám docela vítr. Protože když ukrojím tenhle kus, tak to je tak vysokatý velikánský. Ale dobře se mi to vyndá na talířek. A když ukrojím takhle, tak nevím, jak to vyndám na talířek. No. Tak lidičky, teď teda mě držte palce. Já jdu krájet. Tak takhle by to byl ten velký kus. A teď ho zkusíme rozpůlit. A kdo to teďko vyndá? Kdo to teďko vyndá? Pojď ven. Bum. A je tam jeden.
druhej. Tak a náš dort, jakože doboš, už je nakrájený a podařilo se dostat ty krajíčky na talířky. Tak. Dobrou chuť.